Ferka, jelikož mi přišli většina argumentů rasově založený a nemůžeme věřit médiím, protože pan Jan... Ale pan Ferko je bílý! Pan Jan se pakuje se skupinou Orlík, takže tyto rasové narážky by k tomu seděly. Já dávám je nevinen! Jo! Nevinen! No je tam projíždí míč tam mnou projíždí. Míš. Já jsem. Míš. Člověna, skurvená. Ty sa hádžeš zas po peniazoch, ty kokot. Spadlo mi monitor. Čo? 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 Počkej, Jako fakt? padl mi monitor. Jak jako padl mi monitor. Oled píči, chlapi, oled píči. Čo je? Ujebali mi benzín? Čo sa stalo? Neujebal mi benzín! Ne, 82 dostal prostě. Na žlutým pingu, jo? Na žlutém. Tady je, na modrým. Reinforcement z České republiky už běží. Idem tam. Co je, koho sekáš? Běžím, letím, utěkám. Pokoštuj tohle, ty jedna píčo! Kámo. I need you to stay out. I need you to stay out. Má to vůbec like Dead by Daylight, ty píčo. Dead by Daylight, Jesus Christ. Jasně, že jo, vole. Počkej, jeho napadlo to samý a on je autistický. Moment. Proč nás napadla ta úplně stejná věc a on je doslova Tung. Tak kamaráde, tak som sa nevystrašil nikdy v hre. Co se stalo? Kamo, čo mám robiť? Ma tu gatekeepujú kokoti vyjebany. Tung, Ty jsi... sahur. Tung. Ne! Pomoc! Poďme, ty kokot! Nechod tu! Tung. Zabri. Odi satan. Klekni si. Čum. To musí to. Tung. Kamo, co teď? Musíme zabiť ďalších malých sa... On OK, tu bež je. prvý. Pojď. Utíkej! Ne! On sa rozhodol po tebe. Což znamená, Počkej. že pochází... Takže když jsem lízal vagínu, tak jsem kouřil péro. Hele, tohle je hodně humorná interpretace, ale chápu, co tím chceš říct. Z biologie... My guidelines won't let me talk about that. Can I help you with something else? Už ne, vole. Dobré. Co nejdál? Do píče! Kurva! Brdel! Smrt! Nagasaki! Hiroshima! Mrdát! Jeb na to. Kámoško, jeb na to. To na tom koni sedíš prvně, ty tele? Kdo chtěl s váma zaspívat Stíny, proboha? Wow. Co tam bylo?
fakt bruta. Soudce! Ty koko. Ve středu zájmu! Přerušte to! Dobrá, klid, soudíš si, jde vás nekam se ty popravej do prdele. Uklidni se, ty ženská skurvená pomotená. Ne, kamo, ale veď sa nechyť kufra, ty ježiš, bečko, som mal na jazyku. Neviem, kde to ukázať asi, možno viem. Kámo, ticho, hej, umlč ho, to je fakt bruta. Ty koko. Ve středu zájmu! Přerušte to! Já jsem řekl, čau, můžu se s tebou vyfotit? Ne. Nebo jak to bylo? Jak to přesně bylo? Celou dobu jsi na mě divně čuměl, potom co jsem měl Proč 8 tohle měsíců vypadá jako film hajzeta v přítomnosti 8 měsíců hajzeta jsem u tebe měl Zmínil ban a potom co jsem s tebou nikdy nemluvil, tak si přišel a řekl si čau ty vole, ty seš můj hrozný vzor, ty vole, jsi můj hrozný vzor. Můžu s tebou fotku? A já jsem na to takhle čuměl, já říkám, no si ze mě fakt dělá prdel, vole, a já říkám ne. A ty, kámo, prosím. A já říkám, tak teď už si určitě dělá prdel, říkám ne a šel jsem pryč a potom si přišel a takhle jsi na mě začal sahat, jestli fakt nemůžem dát fotku. Ale, no, to nebylo omylem. No to nebylo omylem. Tak jako když to vysvětluješ takhle, tak jako to zní divně, no. No ale tak to bylo. Já si to nespomínám, jsem byl najebaný v ten moment, takže já nevím. Ty to byl začátek, ty No však bylo 7 hodin, nebo? Co? Co děláš? Koukám se, ne, nic. Co? Co jsi dělal? Ne, nic, kdyby něco udělal, tak... Co jsi dělal? Co? Máš Co to? vzal? Našel jsi Ježka? No Ježka jo, co nic jsem nevzal, ježíš, tak helmu tam máš furt. Co jsi vzal? Nic jsem nevzal. Co máš v kapse? Kámo, nic mám v kapse, ježíš. Co máš v kapse? V pravý Klíče. kapse. Co? V pravý kapse máš co? Ale nemám nic. Kde? Nemám peníze, tady máš peníze. Otravnej dneska, fakt, do prdele. Zdravím, chábři. Co ti mrdlo koleno, nebo co to bylo? To je moc boj... Normálně si klekni, ne, kurva. Kdo je vyšší? Já to nevidím. Jak je to vidět na streamu? Já mu viděl vajca! Ty biče, nemáme ty více! Ty magore! Ty magore! Ať mě nezvládne tu druhou maturitu. Halo? No jak jsi to vzal ty, dement? Aha. Putin. No jde, tady to bude. Pome. Putin! Kurva! No tak jsem čurák. Čus moudra, jsme mrtví. Dobrý no. Já mám dost. Já končím. Ano? Zahrám že kde je domov můj, kde jsou? Vidím, aha, pozri sa tam! Hele, Pepíku, tady! Ty kokoto, koľko má... Les, teraz máš nekonečnú staminu! Čo robíš? Ne, nestáv, vidíš to? Starý? Kamaráde, tak já... Starý? Pomôž mi! Pomôž mi!
Pojď, tě chytlo, pojď ke mně, pojď ke mně, pojď ke mně. Dík. On spadl. Co se to třepe? Ne. Co udělali? Dívej. Tady máš Co ti jebe? Co? Co? Tak to je hotovo, kámo. Počkej, no pojď nahoru. What the fuck? Kámo, můžeme vlastně na mlhu. Fety. Se nechytíš, no? Musíš se chytat, no. Kámo, rýsky v chlebu, no. Prečo mám pocit, že keď ideme viacerí po tom rebríku, že to jebne? Ne, jebne, dívej. Ne, koko, neskáč! Mesta, ruka. Jebol dole! Fuck! Jebol dole! Fuck to spadlo! Fuck to spadlo! Vytáhni mě! Ty jsi kokot, fakt! Ty jsi jebludej, fakt. Já jsem nevěděl, Kamo. já jsem tak vymakaný. Kamaráde, tak to jsem fakt nečakal, ale. Čau, Valeči. Jdu se zeptat, co se děje, jak se to vyřešilo, jestli se to vyřešilo, protože mi tady rejpí diváci. Honza ti to vysvětlí. Ne, Honza ti nic nevysvětlí. Já ti to Freezy klidně vysvětlím. Dobře, Fety, povídej. Děkuju, Karle, děkuju. Seš prostě k hovnu. Jo, jsi šurák, fakt. Ne, počkej, Freezy, počkej. To byl ti Freezy. Přikláním se k nevině. Rozsudek. Já se snažím o rozsudek a všichni mi do toho furt melete, kurva, když jste furt nezdržovali do píči a neměli sračky, tak to trvá 40 minut do prdele. Já bych vás mlátil tím skurveným kladívkem, jak zasraný haranty, který mě 3 roky do hajzlu. Ale jsem prostě moc hodnej a furt tady budete všichni, vole, attention horse, si brát pozornost na sebe. Kurva! Pavle, To děláš teď ty vole! Já se kvůli vám rozvedu, zmeškal jsem svoji večeři, do píči! Mid a do... Kamo! Do píči, vole! Tu píči, vole, fakt. Aj piči, já vyskočím. Rozbil bych monitor, vole. Free solo. To bylo vynikající. Na stromě je jídlo, já to jako vidím, jenže já mám teď poison a hlavně ty Hail to the king, baby. To bylo! Můžu se zeptat, na jakém místě sekal tu trávu, když se podíváme? Tady. Jasně, no ale tak to dává smysl. Víš proč? Tím směrem, zhruba 200 metrů za touhle bariérou, se totiž nachází kolejiště. Ono ho tam prostě to táhlo, jako no. Je možný, že ty koleje ho prostě přitahujou úplně všude. Já bych takhle nevěděl, třeba prostě Herdin má rád jako roleplay a místo vleku si dneska chtěl zahrát na sekačku. Na styl? Vylezeš sem? Vylezeš sem? Jak to, že ještě nespektí, on ještě žije. A teďka jdeš tady, ticho, čum. A teďka uděláš tady tohle. Jeronimo, ne, ne! Tu na mě, ty nevidíš, není. Tady, dobrý. Dívej, Vál. Halo? Nemáš jídlo. No, ty nedělej to! Co ti Kudy tady vylézt? Melichár! No. Kde jsi? Vidíš mě? Tady dole. Jak jsem zaučil, já nevím kudy. Chytni mě. Chytej! Jo, počkej. Ty píšo, to lano, takhle nefunguje, kurva! Spike planted. Rozjebal jsem si nos. No pojď, to není tak složité, pojď. Ečko hlavně, Ečko, E se chytneš? Jo, Does he know? Já mám fakt nízkou tu staminu, ale v pohodě to zvládnu. Dobrý. Ty mrtko! Ty seš taková Tak jsem měl do Liberce. Jo, já jsem měl do Liberce. A dobré bylo? Dobré bylo dnešek? Ale když zakřičíš, jak by hodí soused, pošlu ti 10 000.
Tak ty vypadni odsaď, ty jsi tak tobě. Kolika vrstvej kupuješ? Já se bojím to říct, kámo. Já se bojím to říct, protože vy, ty vole, budete psát ty shit emoty a budete psát Pražák a budete psát miliardář. Chat, já, když je ve slevě, nebo ho má Vietnamec za levno, tak je jeden takový super voňavej, 4vrstvej toaleťák. A občas ho přeložím. A občas ho přeložím 2krát. Prdele, no růpnem to přes les. To je Aleš. Freeze. Tak to je úlet. A dej multikill, multikill! Rozjedu tě na kaši! Ty seš debil, ty jsi nezabil nikoho! Žádný slitování! Ty tam stojíš, vole, sire! Nechceš bojovat? Byly přímo pod městskými domy, nebo se na pití brala voda z řeky, nebyla nouze o epidemie tyfu, cholery nebo žloutenky. Vynikající. Takhle vlastně to je v Anna Patrasová official píše: chtěla jsem, nechtěl si, chceš, naser si. Ty Okay, zasklastala Patrasová, ne dneska? To je možná nějaký bar z nový skladby pro děti teďka. Vole, zasklastala. Já ti dám pěstí, Aleši, necpi mi to do... Ty, upadne ti ta kamera, Boucho se stám. Chytni to, brňavka. A mě to spadne. Karma. Já mám kulenou. Dej tam 3, vole, proč do piči jdeš na Já už vím, 50. Proč je to na piču. Ty to furt potáčíš, vole. Ty jdeš na 4 do kopce, 50, 55. No to mě pomrdej, by the way, vole. No už si kup vlastní auto, rozbij si ho, vole. Fakt. Kamo, on jede, vole, na 4 do největšího kopce, co tady v Brně je, vole. Tak on jede na 4 a dusí ten motor na 50 km za hodinu, vole. A přijde mu to normálně. Ne, 55. 55 jsem měl. Ty vole. Tak ale do prdele! Proč se mi odpojila myš? Mně se odpojila myš! Mně se odpojila myš! Do píči! Teď se připojila, to si ze mě děláš píču a teď svý... V tom případě, proč jste tento případ nevedl směrem, že ona černá místnost byla ve skutečnosti odlučněná petangová leštící místnost? Protože je to varna kafe, kurva. A proč by někdo měl varnu, tak se tomu ani neříká. Protože je to jeho další merch, jeho diváci už dospěli, chlastají kafe, vole. Nespím s Jirkou, kafe nespím s Jirkou. Přesně, vole. Jebe. Měl místnost vyhrazenou čistě na šipky do jeho obličeje. Interpretovala byste si to takhle? Myslím si, že proti němu něco měl. Vždycky tam potom, když se netrefil, tak začal řvát kurva přes celý barák. Piče, vodu loupl! Vodu fakt loupl! Jindřichu, ty jsi loupl! Ty debile! Jindro, co jsi to udělal? Ty umrskáš! Jindřichu, ty umrskáš, běž pryč! Fuje to! Ty vole, to je jak s ořechem. Už do prdele. Chat, Coke Harbor Butcher. Tohle budu já, jestli to Honza zas posede. Ty vole, herdine, co ti mrdá už, kámo? Normálně, já nevím. Máme to někde sem mezi. Dobrý.
A domovník je venku teda, jo. Tam mrdají kozy! Už je tu někdo blízko aspoň? Kamoško, keby ty Renátka Horek Kapesníková mama, tak som tu jak blesk, ne? Čo si zajebal? Hajzlové! Dávaj. Pre content, kokot. Kamo, já spím, ty debile. To ti jebe. To je kokot. On spal navždy. Zachrání, dobré. Stíhá se rasistický pes. No to snad ne. Na pravé patce, pozor. Landovi utekl pes, ty vole, Landovi utekl pes. On běží na Rubikon. To je německý chrt, no jasně, to je Schweihund, pane souče, Schweihund. Já tam znova nejdu. On je hodil dolů, debil. Dá se na tady to nabodnout? Au, do píči! To je herec, to určitě nic nedělá, to je herec, dívejte. Já mám poison, ne, já mám poison. Poison. No, tak vzhledem k tomu, že jsem udělal no jako hodně chyb jsem udělal v těch kvalifikacích, ale tady to je prostě o konzistenci, není to o tom honit ten nejlepší čas, tak uvidíme, no. Zasraný štěrk. Vždycky to musí být štěrk, ty vole. I na těch kolejích to byl štěrk. Uvidíme. Štěrku zdar. Tam nemusíme všichni. Když se zachytnete. Nice. Když se zachytíte, tak... Cože? To snad ne, kurva! Pojď na stoupá postupně. Já ho nemám nejde. To je v píči. Kurva. Fakt těžký, kam. Já jsem dneska příběh. Fety, mě se stalo něco podobného jako tobě. Já jsem byl dneska v Globusu. Kamo, no. V moje hlavě. Ne, poslouchej, já jsem byl v Globusu a já jsem měl, oni granko udělali vanilkový granko, tak jsme to zkusili a mě to strašně chutnalo. Já jsem vzal asi 2 nebo 3 skleničky mlíka plný. Dosral ses. No kamo, já jsem byl v tom Globusu. Jdu na hajzl, všechny kabinky plný, kámo. 3 chlapy normálně u těch pisoárů a jedna je otevřená. Já jsem tam vešel a já říkám, že doufám, že to nebude na hlas. A já jsem se sedl. Tak hlasitý sraní jsem nikdy v životě neměl. A já jsem šel jak týpek vedle si něco zašeptal, něco jako ty vole. A mě odešel hnedka pryč a všichni ostatní kamarádi měli emergency, jako byl exit, dali pryč z těch kabinek instantně. Já jsem tam sral tak minutu, ale tak nahlas, to si nedokážeš představit, kamaráde, co stalo. To znělo, jak keď profík s kartami šafuje. Jo, fakt kámo, to byl hnus. Co rvený, tyhle drží hubu už tak. Fakt já se zblázním. Je to možný, felo. Drž hubu už! Furt pičo brečet budeš, kámo, ty zmrde. Jeblo ti, kurva? Byli si pro sebe, vole. Do piči.